Dobrý den, všichni přátelé této země. Zvlášť pokud si říkáte vlastenci nebo cítíte nějakou zodpovědnost za budoucnost této země. A říkám přátelé této země, protože tím myslím opravdu všechny, bez rozdílu. Stačí pouze to, abyste měli zájem něco pro budoucnost dělat a hlavně pro tu lepší budoucnost. A proto vás všechny opět zvu tento týden v sobotu do Drahotuší 20. dubna o 12 hodin, kde se pokusíme přednést své návrhy, své plány a pokusíme se zahájit opravdu věcnou a slušnou diskuzi, která bude pokračovat, doufám, tak dlouho, než opravdu něco vyřešíme. Já jsem si pořídil novou vlajku, takže s ní vyjíždím v sobotu ráno a budu velice rád, když co nejvíce lidí tam přijede a hlavně představitelů různých iniciativ. A opravdu opakuji, je teď jedno, jaký máte názor, jaké máte plány, my to porovnáme, budeme se o tom bavit a já myslím, že něco určitě vymyslíme. Moc se těším.